Vítám Matěje Klucha, je to náš druhý host v našem přestávkovém studiu. Matěj, my jsme si tě dnes pozvali, nebudeme se bavit o tobě jako o hráči, ale hlavně o tobě jako o trenérovi. Zajímá nás mládež a trénování, takže zajímalo by mě, jak dlouho vlastně trénuješ a jak dlouho to je, co jsi se dostal do pozice šéf-trenéra klubu Liberce. Tak v podstatě trénuju od 15 let, byť ten začátek byl všelijaký, ale od 15 let jsem vlastně začal s trénováním a začal jsem se učit a na pozici šéf-trenéra jsem teďka vlastně sedmou sezonu a to vnímám jako ten čas, kdy už jsem opravdu jako věděl, co by to mělo obnášet. Samozřejmě neříkám, že bylo hotovo, ale ponořil jsem se do toho hloubš a dával jsem si dohromady některé souvislosti, které dřív jsem si rozhodně nedával. A ta šéf-trenéřina samozřejmě znamená i starat se o ostatní trenéry a o ostatní kategorie. Ty se pohybuješ hlavně v té kategorii dorostenců juniorů. Je to ta vysněná kategorie, nebo chtěl by se posunout i k mužům do budoucna? Do budoucna určitě to varianta je, ale momentálně se v téhle kategorii cítím opravdu dobře. Už jsem tam vlastně, tuším, pátý rok a našel jsem se tam, protože už je to opravdu florbal, už se tam dělá ten sport. Ty mladší kategorie jsou hodně o emocích, hodně o tom, aby jsme si s těma dětma hráli a tam už jsem cítil, že už nedokážu dát tolik, ale v té starší kategorii, kde už se hodně řeší ten florbal a hodně ta hra, tak tam jsem se určitě našel. Jaká je aktuálně vize klubu, nebo kam to směřuje, jaká by byla tvoje ideální představa? Tak chceme rozhodně mít plnou strukturu chlapců a dívek, chceme být důležitý klub na florbalové mapě České republiky a chceme být hrdí na to, co tady děláme a troufnu si říct, že teď v tomhle období se nám to daří a chceme, aby se nám to dařilo i dál. Ještě se tě zeptám, jak jsi spokojený jako šéf-trenér s tou prací hráček, hráčů i trenérů, to všechno vlastně patří do jednoho? Spokojný jsem určitě vždycky, asi vždycky bude prostor ke zlepšení v různých oblastech, ať už to bude sport, kondice, někdy výživa a tak dále. Nějaký mouchy by se určitě našly, ale spokojený jsem strašně spokojený a rád za naše trenéry, kteří tomu dávají v podstatě ve svém volném čase ke své práci nebo ke svému studiu tu vášeň a to je něco, čeho já si ohromně vážím, to nejde vyčíslit ani penězi, ani v podstatě ničím jiným, takže jsem rád za pak třeba každého takhle mladého kluka nebo děvče, který naskočí do těchto velkých zápasů a třeba časem tam i jsou schopní hrát vyšší role, než jenom nějakou třetí lajnu nebo leštit lávku, jak se říká. Kde dneska ten dorost nebo ty juniory tlačí bota? Je něco, co je ještě jakoby možno zlepšit? Teď je samozřejmě těžký období a ta otázka hodně v podstatě reflektuje to, co se děje poslední dva roky. Teď nás tlačí bota v tom, že se vůbec stěží jako trénuje pohromadě, protože ti hráči jsou buď přímo pozitivní, nebo v karanténě, nebo se necítí dobře, což pro nás je v podstatě signál, ať radši na trénink nechodí. Takže nás trošku tlačí, řekněme, taková ta tréninková bota. Nicméně před tímhle obdobím to bylo jako v podstatě se vším. Je to nějaký herní rozhodování ve vyšší rychlosti, protože jak ty hráči jsou starší a ten sport zrychluje, tak pro ně bylo, no, pro většinu hráčů je těžký řešit ty situace, které dřív se řešívaly s nás. Ovlivnil ten koronavir i situaci, co se týče jako náboru dovnitř do klubu? Pociťuješ jako zvětšený zájem toho, že se lidi chtějí hýbat, chtějí hrát nějaký sport? Nebo to naopak stagnuje, je horší přilákat nové členy? Myslím si, že se to snad zaplať pánbu teďka, to nějak nezamluvím, ale teď se to vrací do těch kolejí, kdy cítíme zájem určitě o sport, takže si myslím, že i lidi se možná trošku přestali bát těch asi nejhorších nějakých těch prvních vln měsíců a děti nový určitě přicházejí, dětí máme hodně, takže začínají pomalu ty příjemné starosti, kdy nás už je na hale hodně, nicméně samozřejmě zveme všechny nový chlapce a dívky, aby si florbal vyzkoušeli, je to parádní sport. Určitě přijďte, sledujte stránky FBC Liberec, kde se dozvíte nějaké náborové dny. No a já bych, než tě pustíme úplně z našeho studia, tak bych se tě zeptal na poslední vlastně nejaktuálnější věc, která nastala v tvojí profesní kariéře. To je to, že vlastně výkonný výbor českého florbalu tě zvolil jako reprezentačního trenéra. Je to asi velký krok. Co od toho postu očekáváš? Jaké jsou tvoje ambice, cíle?
Je to vlastně ta nejvyšší podsta, kterou jsem jako trenér zatím dostal. Samozřejmě vlastně už víc je jenom mužská reprezentace, tak tam si myslím, že ještě musím něco předvést. I tahle ta nabídka pro mě přišla z mýho pohledu možná i, neříkám předčasně, ale nečekal jsem možná tak brzo. Na druhou stranu ten florbal je mladý a odvážný sport, který těmhle rozhodnutíma je celkem jako známý. Je to velká výzva, konec konců po dvou zlatých je to ta největší výzva a strašně moc se těším na tu práci s těma hráčema. Už jsme vlastně byli i v kontaktu, no, respektive měli jsme proběhli první tréninky, kde jsem si vlastně mohl ošahat kvalitu, tempo těch hráčů, přístup a bude to skvělá práce. A já jsem strašně rád, že jsem tuhletu nabídku v podstatě mohl přijmout i díky mojí ženě, která v podstatě svolila k tomu, abych tuhle výzvu přijal. A jsem strašně rád, že ji vlastně mám po mém boku a že mi tenhle ten sen v podstatě splnila. Já se tě ještě zeptám na nějaké doplňující otázky, které mě teďka napadly během toho rozhovoru. Co se týče té reprezentace, už máš vytvořený realizační tým kolem sebe? Realizační tým je vytvořen, dával se dohromady v podstatě v období Vánoc, což bylo trošku pikantní, ale nakonec jsme ho seskládali. Ne všechny posty úplně obsadili ti, kterým jsme volali jako první, ale neznamená to, že ten realizační tým by byl nějakým způsobem slabý nebo slabší v našich očích. Jenom v podstatě jsme se snažili vybrat profesionály, poctiví trenéry, kteří mají něco za sebou, což se nám povedlo. Máme vlastně skvěle obsazený jak florbalový trenérský tým, tak ty oblasti okolo, kondice, fyzio, mentální přípravu a brankáře. Mimochodem kondici dělá Simon Šiška, asistent tady teďka na zápase hat-tricku Brno. Ono to je velmi zajímavé sledovat. My častokrát zmiňujeme v tom komentování toho utkání, že tam máš nějakého svěřence vlastně proti sobě. Jaký to je potom pocit, když vlastně vidíš nejenom hráče na straně soupeře, ale hlavně ty hráči v domácím týmu, kteří opravdu jako se vypracovali, jsou to odchovanci a teď vlastně budeš mít i v reprezentaci. To je hodně aktuální, no. Samozřejmě ten florbal už se dostává do pozic, kdy tihleti kluci v 17-18 letech, když začali odmala, jsou dobří, tak tu ligu hrají a tím pádem se potkáváme proti sobě anebo s některýma klukama vlastně spolu. A je to, když budu mluvit teďka za ten pohled liberecký, tak je to ten nejlepší pocit vlastně tu práci, co jsme a to úsilí, co jsme do toho věnovali, takže se teďka tady takhle v podstatě prodá, tak to je to nejhezčí asi na tom florbale, co zažíváme. Já jsem tady v předešlém rozhovoru se ptal i na to, jak těžké je pak udržet takovéhle mladé naděje. Často vídáme, že ti hráči většinou i z důvodu studia jdou třeba do Prahy, do Brna. Co vidíš, že bude třeba klíčové v těch následujících letech pro to, aby se tito hráči, ať už je to Stránský, nebo je to Smutný, dnes vévodí statistikám Liberce, aby jsme udrželi tady v Liberci? Jednoznačně dle mýho, jako management si to uvědomuje velmi dobře a myslím si, že nastala ta doba, nastal ten čas, kdy tyhle hráče tady v podstatě budeme chtít udržet i za cenu například přípravy nějakých podmínek, ať už to bude finanční nebo materiální sportovní podmínky, které ty hráče v podstatě tady ukotví a oni svoji kariéru budou pokračovat tady u nás. Velmi nerad musím přerušit tenhle rozhovor, protože už nám bude začínat hra, určitě tě očekávají zpátky na lavičce. Matěj, moc díky, že jsi na nás udělal čas, že jsi dorazil a budeme se těšit zase někdy příště na rozhovor. Za pozvání. A hodně štěstí do dalšího vývoje utkání. Díky.